Tak od rána už se těším, až přijdu z práce, sednu na motorku a pojedu si koupit boty. Potřebuju nový, protože ty moje starý Rebelhorny, mám už asi 5 let, tak prostě popraskaly a absolutně už. Že mi teče do bot. Takže zjistil jsem to samozřejmě, když jsem jel jednou na návštěvu na výlet a při návštěvě u Romana jsem dělal u něj, když jsem si slík boty, mokrý ťápoty. To je to za způsoby, když jste mokrej. A samozřejmě kluci se mi smáli, takže jsem se rozhodl, že si koupím nový boty. Samozřejmě si budu koupit boty do Motovšem, do Jesenice za Zuzkou. Nevím, jestli bude v práci nebo nebude, protože vím, že měla mít dovolenou, tak uvidíme. No a jsem zvědavý, mám nějaký výběr, no na internetu jsem si něco vybral, ale chci zjistit, jak mi budou sedět, protože když si vybíráte boty na internetu, je to super, ale samozřejmě prostě nejdůležitější, jak vám budou sedět. Tak už vyrážíme. To všem a jdeme dovnitř. Two hours later. Tak jo, hele, já moc krát díky, Zuzko, a zase se někdy uvidíme. A ti vyjde počasí. Při dovče. Naschledanou. Tak, boty máme. Dělal jsem si pro jiný, ale samozřejmě prostě jsem je neudržel nohou, takže jsem zvědavej, teď konečně pojedu, přezu se a pojedu s nima a projdu se i po obchodě. A few moments later. Jsou doma. Nakonec jsem koupil tyhle ty Alpiny, jelikož jsou to Geretexový, SMX je to, nevím jaká verze 6 asi nebo tohle. Jsou to něco mezi silnicí a cestákama.
ale jde o to, že já prostě adventure boty mít nemůžu, kvůli tomu, že mám prostě operovaný kotník a jak tam něco sepnu jako do skeletu, něco, že nemůžu tady mít tohleto měkký, jo, a dám tam prostě přesky nebo takhle, tak já v tom vydržím maximálně tak půl hodiny a pak prostě mě to strašně bolí, takže mám tyhle Zuzka mi pomohla, moto všem, moc děkuju a říkal, kdyby to fakt jsou jako opravdu, teď jsem s nimi jel asi hodinu a jsou naprosto perfektní, musím si jenom seřídit teďkon řadicí páčku, protože jsou jinak stavěný než to, co jsem zvyklý. Takže na křižovatce jsem měl občas problémek zařadit nebo takhle, ale jinak jako fakt jsou naprosto perfektní a jsem zvědavý, jak se osvědčí.